To Brolafa se hodím, už to vejně hodím ultinu a on si hodí ultinu. Tam jde o to, že tam musíš vyčerpat, aby nedala ta Morgana, ten Black Shield na toho Kog'Mawa. Jakmile rozjevím toho Kog'Mawa, tak je to v tom easy. No jasný. I když oni budou mít docela zbrdský tým, není ta ultina. Ale to je všem mluvíš. Ten Lee Sin i Brolaf jsou takový jakože spíš na dlouhý fighty. Což máme Ahrinuce mobilní, máme tam Lucianace mobilní. Máme tam nějaký novýho trashe. Jo, by mohlo jít. Já pojedu full tanka. Jo, tak ta Sunfire Cape. Vlastně ne, teď si dá ten jungle item. No jasný. Já už tam možná mohl Abyssalku. No, já nevím, já většinou jedu přímo jakoby, hlavně i z tamku, abych měl damage na tom Včku, to se takové ze staminy. Takové z HPček. Většinou spíš stavím tu, já nevím jak se to jmenuje, já to mám v češtině, jakou tu... Černý vizáž? Ne, jako myslím... Závoj bludíček? Ne, jako když chceš trošku AP, tak stavím tu zpomalající stavku, já nevím jak se to jmenuje. Dává to zpomalení APčka a HP. A jako sorry, ale teď je zrovna prst tvojí pasivkou. Reliku, nebo co takového to dává. Relika se to jmenuje takhle. Jinak to, koukám na low skill a ten Lee Sin má 3 výhry, 12 proher za něj v rankedech. Je to gold 5. Morgan má 1 výhru a 10 proher za ní v rankedech, takže by to mohlo být docela easy. Olaf a Annie nemají žádný, jakoby za ní nic nahranýho. No v rankedech, nevíš kolik má na normálce, že jo? Jakoby, nevím za to já ne, no, ale jakoby už, když vidíš to skoro v rankedech, tak to o něčem svědčí. Že v normálkách to většinou je lehčí. Budeme doufat, že toho Olafa nepodcením, že ho nečídnou. No prostě to všechno záleží na hry, Ta Annie nemá ani to, nebo jestli se mi to negooglo, tak ta Annie vypadá, že rankedy ještě nechodila. Že teď jde tak první 10 her v rankedech. Okay. Popy a můžu. Upředu! Dneska mi padl skin na Soraku. Jaký? Smrtka Soraka. Smrtka tu mám na vestě. A potom mi padl brankář nebo útočník Ezreal, ten nevím jaký to je, nějaký fotbalista. Jo. Mám ještě. Jen slabí se podřizují ostatním. My se nikomu neklaníme. Zrodili se poskoci. What up? Tak ty vole, on na začátku hry vidí, že mám platinový rámeček a ptá se mě, jaká jsem divize. A on třeba nezná tu barvu. Jo, nezná tu barvu. Tak to jo. Počkej, Lucián jo, počkej, co on je zač. Tak on je Silverák, Silver 2. A má docela dobrý skoro za něj. Věčná škoda. Mohla z něj vyrůst do hora. To už mě zase nadává za to, že zabijím kameňáky. Nový šampion. Budu vládnout Freljordu. Mráz.
vás neodpouští. Tam. Nebudu se schovávat za štítem. První prolítání. Bojuj. Dobře ty. Uhrň, ať můžu. Já. Au. Ale teda Tak to už asi. Spojenec byl zabit. to už mi dal jsem. Nemá. Mám tam medicina, co jsem Jen dal. zbabělci se To ne. schovávají za slova. Tam netušné podvěž, což je. Zkus nechat trošku pušnout tu Eny. Bolest nic neznamená. Nebylo by špatný gank, no ještě předtím, než bude mít šestku. Jo, Červenou tam si měl vyčapat už. když tak se připrav. Běžím jí to. Chci zabít možná i sám. Dobrý na mě. Dej si, dobrý. Pěkný. Slabost nepromíjím. Uběhnu ti to Olafa, jo. Pěkně. Spojenec byl zabit. Ne, Redko tam nebylo. Nepřítel byl zabit. Co? Má Redko, tam jsem. A už. Nevím. Jo, už má, jsem měl. Jo. Ten bot mě trošku to. Botu se bojím. No, když si tam Ty dva si moc nerozuměj. Jen slabí se podřizují ostatním. To je ještě na ten bok, ale. To jsem moc nerozuměl, já jsem si musel zkusit za to rolko. Povídej. Sakra. Jen zbabělci se schovávají za slova. Nepřítel byl zabit. Budu vládnout Freljordu. Já jsem to bacha, Musím. a co bylo to přizma nejsou od nás. No já vím. Víš? Já jim tam běžím. Upředu!
Život ve strachu není žádný život. Zemři se zbraní v ruce. Není má ultinu? Jo, tam má, no. A ona mě ví, on tady má vardu. Já ještě nemám ulti, tak 16. Jo, já Jo, ji tam má mám, vardu, hele. Jo. už nemá. Neodpouští. Teda má, ale jinou už. Nikdo se mi nebude protivit. Já jen běžím dolů ještě. Bojuj. Ten jde do... No, dobrý. Můžou bojovat ostatní. A varda. Já jsem nechtěl vyhrát, sakra. To jedno, hlavně dej kill a... Dobrý, nechal jsem mu Morganu. To tankoval jsem věž. Ono to večka je plošně, takže občas to vyžeruji, když nechci. Za štítem. Musím se prostě dělat, nic nedá. Jo, vardu, tak to si ji zničte sami. Hopla. Jen zbabělci se schovávají. Záleží na činech, ne na slovech. Jaj, ta Annie, ty vole. Já tam běžím. Au. Já to mrdám. Já prostě ten kill nedám v kůže. Bristol vypadá, že by něco zakousl. Do útoku! Slabé žádná kořist nečeká. Tu pak viděl na draka. Tu krab, takže to vím kraba. Jo. Zadupej! Ještě si backnu. A možná by to chtělo gangnout bot a pak jít draka. Jestli se zabijem. A to tady pušnu na medu a... Jo. Ten dole chcípnu. Spojenec byl My se zabit. nikomu neklaníme. Bojuj. Nebo aspoň uhni, ať můžou bojovat ostatní. Nebudu se schovávat za štítem. To měl na... Ne, jsem tam, jo. Aha. Jsem nečekal, že Morgana tím se nebude mířit přímo na mě zrovna. Jo. Upředu! Koho by napadl fokus tanka? Jdem do draka? Ale Annie. Mráz neodpouští. Tam.
Ona nemá ani stůl. No, Nepřítel byl zabit. nice, teď bychom mohli. Vládnout Freljordu. Co bychom mohli? Ty dva zabít a... Jo. No, tak ty dají chytnu taky. Vy jste. Ja, dop. Takový to, když se tady hodí lucernu a běhá tam někdo v tom a nemůžeš na to kliknout, to jsou medvěda. Hej. Klikám na lucernu a ono nic. Protože tam běží zatracený medvěd. Po ní. Moja angličtina strašná, jak se nedivte. Ne, klik. Bolest. Ale snad to pochopí, ne? Já se vyšlo učil německy. Jen slabí se podřizují ostatním. To furt blbnete ty vole dole. Já ne, oni tam blbnou. Já tam doběhl až teď. Slabost nepromíjím. Moje Varda ryb. Nás to na telefon. Ne, tam je jiný. Tam sám. Já mám lutinu, kdyby něco, aby tam byli všichni, jak tam pozavut tím. Já vám jdu dozad. No, jdu dolů od potu, jo, půjdu. Jo. Bojuj. Nebo Je aspoň první, uhni, Koštíku. ať můžou bojovat ostatní. Ultimátku na něj jsme hodit už. No on byl v křoví, abych ho netrefil, tam by mohl kamkoliv uhnout. To je dobrý, jo. Hlavně, že no, vy jste oba dva dobrý, koukám. To si ty vole. To stáhněte, už nemá smysl. Jo. Já ty vole. Vaše věž byla zničena. Mě dropne věž, ty vole, Lucien běhá prostě mezi dvouma věžma. Jak dneska nebude hrát ADK. Pomohl s nám Kimo. Tohle nám to taky spadne, vole, Lucien je furt na věžmu. Trash polomrtvej, vole, dává tu. No. Spojenec byl zabit. Ten má disconnect nebo já nevím. Běžím na mid.
Kupředu! Dobrý. Dobře. Franknu to. Lucia dobíhá? Ne. Tady já to myslím. Teď dobíhá, ne? Nice. Dobrý, nepotřebovali jsme ho. Hej, frajer, ty vole, AD carry, vole. What's up? Vole, jsem tu. Wow. Lepší. Tady to můžeme rozjet. Teď tam už je. A to kašlete už. Mám trapné podvěží a rozkupu vás. Poběkněte, když se nakoupit, teď jsme dali 3 killy. Byla bomba. Jo. Za jednoho bylo. Jen zbabělci se schovávají za slova. Tam byla dobrá ta ultimátka, no. Tam možná ta mě zachápala s tím štítem, nedal to ani na jednoho. Která? To tvoje, jak tam Jo. ty 3 běžely z té řeky, Jo. tam mrnula tu bomba. To jsem prostě nemohl dodat, to vůbec říkal. A teď? Jako tady vůbec nemá smysl nějak to nechávat k tomu AD carry, protože ten jako nějak nefunguje jako týmově. Takže normálně bych to prostě bral a prostě nout se a hrát. A jdou draka? Brknem. Běžím tam. Ne, určitě tam jdou, protože Annie šla z mědu najednou do řeky. A tady je. Záleží na Tak co, chytneš jí? Jo, aha. Běžím ti na mid teda. Aha, dobrý. Tak běžím na mid to. Drakovi. Jsi mi postrčil a já ji netrefil. Co si vezmeš, to je tvoje. Ale jsou tu dva. OK, tak můžeme Je, no to. Pěkně. Zrá flash. To draka. Tak už je trefíš ty. A vykiluju. Vy nejdete draka. No tak ty A vole. tak. Ten jungler tráš sám. Tak jo, ale bude to chvilku trvat. On nikdy tě před nebude, nebo? Já bych to beknul. Já už toho moc nepotankuju. Jen zbabělci se schovávají za slova. Tak jo. To je dík, jak si vždycky počkáš na toho Lísina, skočí a já ho grafím. Ragnarok, ne! No. My se nikomu neklaníme. Ne! Tyči, ten vlastně. Tam nebudu s těma životama se volá. Já bych se pornul přes zajít, kdyby tam někdo přiběh. Včkem. Když bych dělal Olaf ten true damage, tak neuděláš ani to. Bych Já viděl, jsem jsem to měl zavardovaný, bych viděl, že už běží křovím. Ale z té trojbuše to jsi neviděl.
To ze zhora, ty šel. A malá pravděpodobnost, že by šel k věži a pak tam. Že byli před chvilkou všichni mrtví. On by zabil na topu. No ale Tak, když tě zabije na topu někdo, tak první se dá jde schovat do nějakého křoví, takže už taková pravděpodobnost tam docela byla. ještě za mě to nestalo. Co si tak pamatuju. Co oni mají teda? Opla. AD. No tam nejsem. A něco jako mezi. Na krytnice mají co? Ne. Pustíme tohle. Bolest nic neznamená. Život ve strachu není žádný. Váš tým zničil věž. Budu vládnout Inferno. Do píči, to si děláš kozy, to si děláš srandu. Ty vole. Práš jeden. Jen slabí se podřizují ostatní. Když to já neskočím. Tak neskočím. Aha. Slabost Nepřítel byl zabit. Váš tým zničil věž. Tak ne, no. bojuj. Nebo aspoň uhni, ať můžou bojovat ostatní. Nic záru nakoupit. Jo. Budou fokusovat, tak on se hodí. Ajaj. Zachyťte Vindese, zabijte Vindese. Ježík. Ale, ola. Spojenec byl zabit. Záleží na činech. Takže vám nejen tam. na slovech. Byl zabit. Tam byl celý ten tým do prdele. Viděl jsem. Co si vezmeš, to je tvoje. Oni jdou Barona. To je šance pro tebe, běž. Oni jdou barona, jo. Mám ulti, pojď Jo. za bar, pojď tam. Polomrtvý. Co jo? Škoda, kámo. Vidíš? To zase je to. Ultimátu. To se nemohl trefit, on byl moc rychlej. Musí být Vindese o kamarád. To jinak nejde, vy musíte být kamarádi. Kdo co? Ty já vím. Proč? Oba dva, vole. To je přesný důvod, proč nám to nevyšlo. On je moc rychlej, on byl moc daleko. Ne, ale On byl tak moc špatný. to Olafa, když jsem to Pohodě. hodil, když jsem to hodil, já jsem viděl, že to prostě ho netrefí. Aby mu to dalo stůl. A hry ne asi, zabijáka hry. Tak jo. Ne, to můžu. Tak já jsem čekal, jako jít podvěď. Čekal jsem, že někdo ještě umře se mnou z nepřátel.
drhej. Upředu. Ten Kogav to je zvláštní ADCčko. To je spíš APCčko. Mi dal dvakrát takový damage magic než AD. Bolest nic nezná. To proč mě tak fokusujou všichni ty vole. Já si říkám, ty vole, jsem docela tanky, ty vole, ale prostě já se neukážu a najednou tam ukážu všichni. Takže po druhý, co mě zabili ve třech, ty vole, po třetí. Jen slabí se podřizují ostatním. A zapak mám už do Nedisovy detektu, protože to AD carry naše je úplně marný. Chtěl by je to vynulovat. My se nikomu neklaníme. To už. Tajný furt nemá boty, ty vole. Aha. Tam potnou Ty zase pičo, ty to je vaši ultimátka. Nebudu se schovávat za vždy. No tak ho kliknul, no, dement, ty vole. Já tohle nechám. Čím tam? Budu vládnout. Neutíkaj, jdu na fronti! Ty vole. A se mi to se nelíbí, protože skočím si mezi... Teď jsem se orostil, ty vole. Tyhle play dáme platyně normálně. Slabé žádná kořist nečeká. Ale zase jsem líbí, jsem tam skočil mezi tři na toho, na ADCčko a zabil jsem ho tam, v pohodě. Jo, to, na to je nejlepší, no. Říkám, když zachrápe tam Morgana a nedá mu ten Black Shield, No, tak ho tam prostě ukajtuješ, no. tak ho tam zabil asi 4 sekundy, ale prostě neměli šanci mě zastavit. Draka nejdem. Wendy vole si bude něco psát a on je vezmu zabijou, sleduje. To se překombinuje. A já ti běžím proti. Bacha, on má toho ducha, vole, ještě. Ajaj. Fuck you, fuck you. Máme draka. No to řekni jenom Trashovi. Zdráme! Jdeš do píče. Zdráme! Pa. Žádná kořist nečeká. Pohodě, já můžu skákat před zdi. Dobíhá Lucien, čum na něj, ty vole. Dobrý, ankery. Kurva. Takže to mu ještě pinkuje, ty vole. Potahá to. Ještě bučku bys mu mohl přehrnout, ale. Já nebo Ehry. Ty, prostě mě to rychle vemte, než tam to... Oni budou stejně asi baron, oni budou barona ještě. Nedebí. Ver. No, postavě. Nebudu se schovávat. Pojď, syn, já se tě nebojím. On je tam jiný, on jich tam je víc. Já jako. vím, ale já... Tady když tak skočím, tak je přezeď. Jen slabí se podřizují ostatním. Jsem ho tam, ty. Cože? Moja. Moja. To pojďte jdem my. Abych se taky...
Přemýšlel bych si něco koupil. Záleží na činu, nejen na slovech. Aby šel pryč. Ale víš, Máme jak strašně trapný adepty. To bylo dobrý. jo. No, ale to ještě Annie, jo. Teda bolí. Ahrigold, vole. To není Ahrigold, vole, to je předfeedovaná Ahri, vole. Ona má takhle full build. Pojďte dál, lidi, pojďte dál. Já si chci něco koupit. Do píči, vole. ESO. Váš tým zničil věž. Koupím Varmoga. Jen zbabělci se Mám schovávají skoro 5000 za slova. zápeček. Kristo vypadá, Lol. Co to bylo? Co jsi to Luciana like nebo co? Do myši. Jo. Nezastavitelný. nebo aspoň uhni, ať můžou bojovat ostatní. To byla skvělá ultimátka od toho Luciana. Jo, ten Kogaf má docela damage. Za štítem. Co on vlastně má za itemy? Nepřítel byl zabit. On ji chytne, vytáhne a on se na ní skočí. Já nechtěl bych prostě tady to. To ti nechám. To víš, jak mi nic nedělá, ty úplně, to je úplně luxus. Chudák trash. Blízko životní hra, nahrát, zaznamenat.